Jako první číslo 602, na druhém místě 613, takže do finále postupuje Aneta Novotná a Terka Obořilová. Takže to už je kategorie kadetů. Vše se připravuje ke startu. A je odstartováno. Na startu Čeřice David Zrák, Daniel Wittner, Jan Zoniga, Filip Slehno. Daniel Wittner. Na druhém místě David Zrák, třetí v tuto chvíli přijízdí Jan Zoniga. A 239 to je Filip Slehno. Takže víme, kdo postupuje. Daniel Wittner, 204 Lerák a 203 má David Honzák, KC Kooperativa, Jablonec nad Nisou, domácí borec. A je odstartováno. Tak uvidíme, jak se bude dařit domácímu borci, 203 na žlutý des. To je David Honzák, z Kooperativy SG Jablonec nad Nisou. A už se nám borci blíží do cíle. 206, 207, 203 a také 213. Pojďme se podívat řečí jmen. Na prvním místě Krištof Solář, 206, 207, Matěj Bedrník, 202. A je odstartováno. Tak bohužel technická závoda. Takže na trati v tuto chvíli Terka Řezníková a Aneška Nováková. Už nám projeli jednou z kontrol, blíží se pomalu jistě do cíle. Do cíle společně obě dvě postupující, 703 i 702, tedy Terka Řezníková a Aneška Nováková si projeli svou trať. A je odstartováno. Soumání do kopce. Na trati celostně součková Elizabeth Ungermanová, Bára Seberová a Jana Tesařová. Ty bojují tuto chvíli na dvě postupová místa do finálové rozjížďky. Z té první nám postoupila Aneška Nováková a Terka Řezníková. A to čekáme v tuto chvíli na to, kdo se k ním připojí. Nítky nám sjíždí z kopce. Diváci pozbuzují kolem tratě, je to bezvadný. Už se nám žákyně nebo kadetky blíží do finále 708, 705, 706. Na prvním místě 708 a do finále postupuje Jana Tesařová. To jsou žáci, kteří tuto chvíli nastupují do finálové rozjížďky. Odstartováno, finále žákovské kategorie. Jako mají Tomáš Ježek, Bruno Stoček a David Hendrich. První stoupání máme na sebou. Na druhém místě nám jíždí 309, Tomáš Ježek. Super, super. Na čtvrtém místě dojíždí Bruno Stoček. Takže na prvním místě jako malý ten. A kdo patří na prvním místě 601. Klára Vendrová vítězí, na druhém místě 602, Tereza Obořilová, Magdalena Mišelňová, 603, třetí místo a Anetka Novotná, 613, na čtvrtém místě, velká gratulace i Anetce Kola BBM.cz, 206, je to Krištof Soler,
Remerk Smerida tým Kolín, no a 204 má Daniel Wittner, autor tým Stupno. A je odstartováno. Pojď. První stoupání do kopce. To je za kadety. Podle papírových předpokladů by měl být nejlepší závodní 201 David Zadák. Čas kvalifikace 1.28. 206. Krištof Sova, 204. Daniel Wittner. 207 Matěj Bedrník a na čtvrtém místě máme odstartováno finále kadete, tuto chvíli kadety nám míří na první odstartování podle papírové kvůrty a pomalinku se nám blíží také do cílové rovinky. Slyšíme povzbuzování, karetky se nám blíží do cíle. A bude to souboj, jak se říká na krev, do cíle 705 vítězí. Celestína Součková, 702 druhá, Aneška Nováková, 703, Terka Řezníková a Jana Tesařová na místě čtvrtém. Půl vteřiny nás dělalo. Jednoduché, protože jsou pouze čtyři, takže tady kvalifikace byla zároveň semifinále, protože všichni čtyři postoupili do finále. Vítejte na startu. Onda Zelený, 501, 11 Mercedes-Benz Mitas, čísla 503, Michal Zbuzek, Sweep Cycling, 504 Jan Pidhart, KH Tour Czech Cycling Team a 510 Michal Benda, to je Sokol Plavy, Cyklobenda. A Master jsou na trati. Podle papíru by měl být na to zajímavé to. 501 v cíli, Ondra Zelený vítězí. Na druhém místě 510, Michal Benda. 504, Jan Pidhart. Takže dáli se říct, tak domácí borec zpravů. 106, druhé místo, Dominik Prudek. Na třetí místě 108, Radek Novák. A v tuto chvíli dojel do cíle i závodník Kasáro. Podle výsledku kvalifikace by na tom nejlépe měla být Terka Tvarušková, zajela čas 1.38. A máme tu vítězstvo, první rozdíště je 801, Tereza Tvarušková. Na druhém místě 802, Nikol Bajgerová, domácí reprezentantka. A na třetím místě dojíždí Saša Olivová, startovní číslo 810. Našim juniorkám z první rozdíště. Děkujeme. Druhou semifinálovou jízdu. Nikola Nosková, 811, ta by měla být podle papíru nejlepší této skupině a za ní Adela Šafářová s 805. Nikola Stočková má 803. Ta zaostala. Vítáme v cíli Nikola Nosková, která zvítězila. A za rozdíšce 803 má Nikola Stočková. Je na druhém místě 5,30, 805. Vladela Šafářová, Sofie, také Michal Zápotocí, Symbio, Cannondale Team. První semifinálová rozdíška kategorie Elit. A je odstartováno. Filip Kubín, Luděk Šeler, Pavel Skalický a Michal Zápotocí. Podle papírových výsledků, podle kvalifikace, nejlépe by na to měl být Filip Kubín. Za kvalifikaci 1.25, za ním. Filip Kubín, jako druhý, číslo 1, Pavel Skalický, 15. Týmu Eleven Mercedes-Benz Mitas a číslo 12. Má Jakub Šulc, kola VBN.cz. Všechny pravá ke startu. A je odstartováno, je druhá semifinálová jízda. A tady došlo. Spadl vám řetěz, a myslím, že to je Eleven Mercedes-Benz Mitas. Michal Malý, 23. Se nám blíží Marci do cíle a kdo pak jde jako první? 38, 18 a 12. Před námi je krátké stoupání. Borci to zvládli. V tuto chvíli jdou prvinku za chatu.
sekundu. A už se nám blíží borce pomalu do finále. Potřebujeme rovnit. Ale ty vole, za 45 tisíc. Za velké pozorování. Sopětka, Matěj Brudec, Survojka. Krištof Šafraní, číslo 811, Nikola Nosková, domácí reprezentantka KC Kooperativa Jablonce nad Nisou, stejně jako 802 Nikola Bajderová, domácí reprezentantka. No a 803 má Nikola Sočková, sýmo Pají 2000. A je odstartováno, domácí závodnice poznáte podle žlutých dresů. Za námi první stoupání a zatím Terka Tvarušková na prvním místě. Tady to opravdu šlapé, podle papíru by měla být nejlepší závodnicí. Trakovaného komisaře, dává vědět, že se nám juniorky pomalu se přiblíží do cíle. Tak uvidíme, zdali Teresa zvítězí a vypadá to, že ano. 801, Teresa Tvarušková, první místo, rozsvědčí druhý 802. Nikola Bajgerová, domácí reprezentantka. Nikola Sočková, třetí místo. A Nikola Sočková. No a do finále žen. Ve finále máme dvě ženy. Ze 402. S týmu Remerx, Merida tým Kolín, Vendula Kuntová. A s číslem 44, Sonja Jurková. Tým Bají 2000. Tak tyto dvě ženy se to rozsají o vítězství v dnešním českém poháru. A je odstartováno. Tak Vendula nebo Sonja. Remerx, Merida tým Kolín nebo Bají 2000. To je otázka, která potřebujeme. Přečíme potles, lístko, cílové rovinky. A je to první do cíle, přijíždí 402. Vendula Kuntová, Remerx, Merida tým Kolín. A 46. Sonja Ruková. Sonja patří stříbro. Obou dvou ženám. Vrátku Kolín, GD Bike Plus Opportunity. S číslem 38, Jan Nesvadba. Miltes Alto Pro Cycling. Číslo 18 má Krištof Bogar, Superiorenta tým. A jedničku má Pavel Skalický, Remerx, Merida tým Kolín. Vše je připraveno bez startu. A je tam už odstartovala. To nejlepší do chvíle máme na trati. Ale tam můžu. Filip Kubín, Jan Svrba, Krištof Bogar, Pavel Skalický. Tak to pak zvítězí. Bude to Filip Kubín, Jan Svrba, Krištof Bogar nebo Pavel Skalický. Na první místě sedm číslo 18, Krištof Bogar. Na druhém místě Filip Kubín.